tábořit, Škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z Bážin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin, Jožin z Bážin, očálem se blíží, Jožin z Bážin, k vesnici se blíží, Jožin z Bážin, už si zuby brousí, Jožin z Bážin, pouše za Jerdousí, na Jožina z Bážin, koho to napadlo, platí jen na pouze, Pražkovské letadlo. Projížděl jsem dědinou, cestou na Vizovice, přivítám předseda, řek mi u Slívovice, živého či mrtvého, Jožina přivede, tomu já dám za ženu, dceru a půl jezede, Jožin z Bážin, počálem se blíží, Jožin z Bážin, k vesnici se blíží, Jožin z Bážin, už si zuby brousí, Jožin z Bážin, kouše za Jerdousí, na Jožina z Bážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze Pražkovací letadlo. Říkám, dej mi předsedo, letadlo a prášek, Jožina ti přivedu, nevidím v tom háček, předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesl, na Jožina z letadla, prášek pěkně klesl, Jožin z Bážin, už je celý bílý, Jožin z Bážin, z močálu vedlý, Jožin z Bážin, dostal se na kámen, Jožin z Bážin, tady je s ním amen, Jožina jsem dohnal, už ho držím johoho, dobré kaštelové, prodám já ho do sos. Došel nám med, co budeme dělat? Hurá, došel nám med, tak to musíme k lesním včelám, pro nový. Potůček, ano, správně, ale počkej předtím, protože tam musel být takový velký kámen, to musím to říct, mlhký, mokrý a jedna ruka, noha se zlomila. Jsem vynesl rozsudek nad řádně usvědčeným vrahem. Ale soudce byl proti němu strašlivě zaujatý. Takový promtek a s ustaraným obličejem a taky nevím děvčátko, dcerku, to bylo jí asi 14 let. Co se s těma dvěma asi stalo? Ivanko, ako sa ti tu páči na festivale v Rinhovci pri Prahe? Velice super. A máme teraz pred predstavením, čo by si chcel odkázať divákom? Že aby držali nám palce a hlavne aby nám držali palce a hlavne aby nám to všetko dobre dopadlo. A teší sa na predstavenie? Áno. Dobre. Žalok ťa nezie? Ne. Dobre, super. Ich daj. Ich spapame, hej? To je Dominik. Dominik hrá v predstavení More morského koníka. Ja. Máš rád morského koníka? Áno. A ako pláva morský koník? No, ukáž. Koník? No, morský koník. A to je ten pohyb morského koníka. Koľko máš rokov? 25. 25 rokov? Super, krásny vek, plný života. Máš rád divadlo? Mám rád.
Ako sa ti tu páči? Dobre má. Je tu pekné? No. Čo si mal na obed? Lezem. Chutil ti? Áno. Som videl, že si mal aj kapučino. Aj kapučino chutil. Super. Chceš ísť sa do Prahy? Ležím do Prahy. Výborne. Než tam utečeš? Ne. Že nám utečeš po Prahe? Ne. Dobre. A povedz, že ešte žebek spust. Ty celú cestu snívaš o tom, že okrem toho, že si výborný herec, áno, člen divadla Agape, tak snívaš o tom, že chceš byť kamionista. Aký chceš kamión? Povedz to divákom. Som povedal, Volvo. Volvo. Juraj by chcel, Volvo. jeho značka je Volvo, on má rád bezpečnosť a dobrú kvalitu. Aj Jean-Claude Van Damme robil reklamu na Volvo. Lebo má tam záchranný pás. Má tam záchranný pás. A Juraj by chcel spať v kamióne. Tam má Zaslonku tam má. Takže, vážení diváci, jednu posteľ. Ak to sledujete tento dokument a máte nejaké jedno Volvo navyše, to sa stáva bežne, ten kamión, tak Juraj by robím v Senci. veľmi rád zobral. Robí akože v Senci, pracuje tam. Akože som sa povedal firma. Firma Volvo. Tak som povedal, oni dávajú dozadu nakrát. Áno, jasne. Takže nech žije Volvo! Aha, už je ďalší. Nesmelo, ale... Ja kotvu nevidím, ja vidím auta. To je kotva. Ja nevidím. Romanko, aký je tvoj sen? Čo by si chcel vidieť? Ideme do Berlína dneska večer na skúter. Takže chcel by vidieť, Roman má sen, chcel by vidieť toho speváka Scooter, by chcel ísť do Berlína. Na koncert Urok trošku. Urok, ty? Ale ne v lodku. Poď, zaskáš trošku, poď. Polož, ajde. Ja! Rogero, ja! Když jsem jednou se mi zdálo, že se koupu v moři. Hrozně jsem se bál. Já viděl u moře pochodovat úhoře, za nima šli hezky, v 500 tresky, potom šli ti šplhouni, delfíni a pilouni. Pozoru jde malý sled, dělá vlevo hled. Dál já viděl v průvodu makrély a slanečky, volejovky na zádech měli malé ranečky, nafoukaní lososy, nahoru mají kokosy, s nima jdou ti bručouni, staří mečouni. Krokově bez chyby, pochodujou velryby, střímají velká hroba, defilujou štěblem.
I said I can't tell you where, but if my spirit is lost, I will find it. Don't question, I'm not alone. Somehow I'll find my way home. My sun shall rise indeed. Častokrát sa v našom živote stáva, že príde búrka. A keď vás búrka zastihne a zaútočí, tak vám dážď bije do očí. Vlny sa búria vedľa vás a chcú vás potopiť na dno. A tam z vás urobiť vrak lode. Moji námorníci vedia, čo to znamená, keď príde búrka do života, ale oni sa nevzdávajú. Ich loď stále pláva, aj keď vlny sú silné, aj keď dážď je mocný, ale oni plávajú, lebo chcú doplávať do cieľa. A tá plavba bude víťazná. Sme ako morze, ktoré skrývajú veľa tajomstiev. Morze, ktoré mení svoj tvář. Sme morze, ktoré osvieže, ubliží a pohľadí. Naša duša je rovnako nepokojný. No vieme byť aj tichý, smutný a zákeží. Sme more, ktoré vás príjmajú, přijímají takých, akí ste. Přijímajte nás aj my takých, akí sme.
Hej, moja. Takže jako technicky je to sice jakoby na to, že to něco nutně potřebuje, ale z toho můžu vozit. To je problém. Ďalšie to môžu pozrieť, vieš? Keď to budeš mať všetko? No. Dole jako je vybudovaný město. Určitě nejsem sportovní typ. Papuče s dývkou sluší mi líp. Pod vrstvou sádla strácí se kost. Takže, priatelia, chcem vám veľmi pekne všetkým poďakovať. Jožkovi Kožovi, ktorý to teraz točí. Jožko, ďakujeme. A vám všetkým za to, že to divadlo robíme, pretože nás to baví, že dávame do toho srdce. Že sme kamaráti, krásny kolektív. Dneska to bol nádherný výkon, čo ste dali. Krásne ste to pripravili, perfektne ste to zahrali. Pochvalu ste dostali od hlavného šéfa, režiséra, herca, ktorý učí v Prahe na škole bábkarov, takže od neho ste dostali pochvalu, to už niečo znamená. Takže ste super chalani a teším sa na ďalšie roky, ktoré sa budeme stretávať. Takže na zdravie všetkým, pekný večer! A teraz hybnú Slovensko. Teraz Dominik, ešte si. Dominik, ešte si. A ja Pijem sporného pohára. Janko, a jak ti chutí to pivo? Prvýkrát, keď to piješ, tak je to niečo nové? Jak to chutí? Idem ho mať, dobrá, ja... Držím ho. Držím ho? A teraz ho takto. A teraz ho zase pustím a nič sa nedeje. Ako to dokázať? Šupovo, hre? Šupovo to dokázal. Lebo bol na kúzenickej škole. Janko, ty si mu dal teraz taký komentář. No, tu máš. Máš Peťu ešte. Je sa do Prahy na prehliadku. Když je v Praze abnormální věc, chodím k vodě až do Měchenic. Měchenická pomáha má krásný okolí, ještě krásnější než bazén v Praze 4 Podolí. A milá tam se mnou podívá, chleba s máslem sebou nosívá. Když se jí šinka zdaří, úsměv na pěkná, chleba s máslem znovu vydá. Když je v Praze abnormální mráz, do Měchenic stáhne mě to zas. Do prázdného bazénu tam s Milou chodíme, na betonu někde na dně do očí si hledíme, neplavou tu žádné rybičky, dáváme si sladké hubičky. A milá je dobré mít, že úsměv na těch má, chleba s máslem znovu vydá. Počkaj, si tam, ne? Mám i budu. Je teraz slobodný. Ale darníky. Darníky. Celé Václavské národní.
Martine, řekni něco o té historii té Prahy. Tyhle kachličky tady dávali Slováci, protože Prahu, jako oni to nemají rádi, když se to říká, ale Prahu vystavali Slováci, taky metro a spoustu věcí. Takže vítajte v Praze, jo, tohle je divadlo Agape, náš kolektiv. Hráli jsme v Rinholci, jo, tam bylo strašně dobré, hráli jsme jako poslední představení jako ze Slováci, ze Slovenska. Oni řekli, že z Bratislavy, jenom že my jsme z Modry, jo. A teďko jsme na výletě, jo, prostě po Praze a počítáme věžičky, protože v Praze se žije Praze. Tak pojďte s náma do ty Prahy, jo, pojďte. Vácka natočíme. Jak sa ľúbi Praha, Václavák? Ne. Joj, pozor. Luboš Daško, veľmi dobrý herec, milovník čiernej, zalievanej, poctivej, praženej kávy, dvakrát denne, ráno a po obede. A keď nemám kávu, je nesvoj, poviem mu. Za soudek marmelády, cokoliv dá. Říká mi Lindo, ty moje holka upatlená. Proč má pusa není aspoň jednou slaná? Má milá Linda a Linda a Linda. Co dělat, marmeládu prostě ráda má. Máme také herectvo, preludí z lásky a naplno. Tak nie, Josko vybere Prelemana. Linda a Linda a Linda, nejradši marmeládu ze všech jídel má. Čo by si chcel? Ja by som chcel more. DVDčko, more na pamiatku od Prahy, aby sme mali. Toto všetko, čo točíme, spraviť z toho DVDčko? Áno, aby sme mali z toho pamiatku. Christiane, das schlägst du noch in Bratislava in Slowakien, wie kann sie sein, es ist viel mit?
excellent traditional Christmas bargains. Este se zlate klasike, ključne firme, kot je Bricavo, Njažno, si velike kekse na nudus. I se old woman, jako stara žena, iz frulige kaksen, jako Bricavo i de schwitzen dole, vi vil gå sådan lidt prinsessen, Pulverwasser hier, ja, aber das schmeckt auch gut. Ebonumas. Ne natáčaj ma. Das sind die Blusen. Diese Kekse sind wohl die Kaksen. Das ist wohl gewesen, für Kekse. Ja, es sind immer die Komm mal in die Berge, die Sandflug Fußball. Ja. Karinka. Ja. Poviem 3-4, zakričíme si, že divadlo Agape v Prahe. 3-4. Divadlo Agape v Prahe! Kam už ideš? Praha! Francie. Teba odfotíme. A ty však... Jožko, ako sa ti páči v Prahe? Velice sa mi tady líbí. Spomínám na moji klukovské léta. Taky jsem tady nebyl. Takže jako v Praze se to nezměnilo, jo? Jo, jakože je to takový, jak si to pamatují, tak si to nepamatují. A je tady taková atmosféra, vnímáš ji jako Slovák? Jo, vnímám. Tady další záběr to našim slovenským přátelům připomene. Vážení diváci, je tady super atmosféra na Karlově mostě. Je tady nenormálně, je tady bomba. Skoro tady nejste, ale můžete se tady být. Divadlo Agape je tady s vámi, vás miluje v Praze. Super hudba v Praze. Tuto na Karlovom moste nás ako tým, ako divadlo Agape oslovil jeden umelec. Dá sa mi, že je z Talianska, alebo povedal grácie. A kúpili sme, že botanika. CD-čko inštrumentálnej hudby a budeme ho s chlapcami počas dlhých zimných večerov v muzičke na teplom, mäkkom koberci počúvať. Takže ďakujeme tomuto umelcovi za toto CD-čko. Grácie. A je to kalaj, poďte sa aj. Jedna taká vec, akože všetko pohode, Praha, nádherná, krásna. Len taká malá vec, že Slováci, keby si chceli otvoriť seriózny, akože šupový biznis v Prahe, tak nie suveníry, ale záchody. Treba záchody otvoriť v Prahe a budete strašne zarábať.
Takže Slováci, informácia pre vás, záchody. Potom na mňa myslíte, že som vám ponúkol túto myšlienku a nejaké percento z toho by ste mohli dať aj mne. Ďakujem vám veľmi pekne. Divadlo Agape. Chlapci! Zakývaj. Vládko, vládze ešte? Vládem. No tak ideme. Už se mi žádná holka nelíbí. Na každý vidím něco záporného. A když mě někdy nějaká políbí, hnedka podmínky po těle mám. Já nechtěl bych se vrátit zase do mládí, kdy každá sukně do extáze přivádí. U krbu sedím, do ohně hledím a rejšnou popím. V baru u Dělíka já mám spika s nějakou andulou. Já tam nejdu. Ona pije bitr, koupím litr, jí to nestačí. Já tam nejdu. Moje stará mi dobrou kávu doma uvaří, prostě není nad stáří. Já si hřeju plece v teplý dece, nohy v pačkorách. V televizi je talk show, v televizi je show. Včera jsem viděl 4 láhvinky, v tom stavu už si každý zkusku dává. Teď už se asi dívá na prinky, kde je ten plešatej pán. Já místo mladší generaci uvolním, já přeju klukům z Prahy i těm přes polní. I když cucaj bombony, s nima mlátí hormony, ale dejte mi už pokoj s tím. V baru u Dělíka já mám spika s nějakou vendulou. Já tam nejdu. Tahle mladá paní hrozně žvaní, pořád veselou. Já tam nejdu. Večer starý kamarád se u mě zastaví, skvělý fóry vypráví. Smočíme si whisky v dobrý whisky, co mám za šikou. Zapálíme si doutní, už se těším na doutní. Já mám spíka s nějakou Jarmilou. Já tam nejdu. Ona má na líci bradavici. Já tam nejdu. Radši starý svý kosti doma v tomhle pohřívám, pak na pejdu se podívám. Mně se ženský mladý přiznám tady líbí jako dřív. Ale jen na obrázkách, jenom na obrázkách. Všechno na bejka, do chajdy mi zatejká, špatně se tu chrápe, na hlavu mi kape mi i do jídla, polívka mi prořídla, večer u muziky, s vína máme stříky. A když mám na chajdě Marii holou, studená voda mi kape na holou. Nepůjde to jináče, zajdu pro pokrývače, nemám ho čím plátit, flašky budu vrátit. Toto je to metro, čo stávali Slováci, hej? Takže ďakujeme slovenským robotníkom.
Ivan, ako sa ti páči v Prahe? Výborné. Čo ťa tu najviac zaujalo? Ľudia, dobré pivo, české. Sú tu pekné baby? Výborné, aj som sa mi odfotený. Ale na Slovensku sú krajšie, ne? Skôr české. Aj. Ty sa chceš ešte niekedy vrátiť? Aha. Dobre, takže... Lebo ja tu mám ináč aj bratranca, ja i Luboš akože Rastia a Vierku, čo tu rodia v Prahe. Takže Luboš tu má koreň, rodinný koreň, tak sa ešte vrátiť teda Luboš. A Ivan a Luboš, tak sa vrátime, hej? Luboš, ako sa ti páči tento výlet? Rastia a Vierka tu... Dobre. Čo ťa tu najviac zaujalo? Čo ti páčilo najviac? Metro, mi to zajíma, potom Karlové Vary, mi zajímali. Karlové Vary? Karlov most, ne? Karlový most a potom hrad. Hrad Bobek. Áno, a potom... Dobrú kávu tu robia v Čechách? No, dobre, káva v Čechách a metro. Metro, super. A teraz čakáme na metro. A čakáme teraz na metro. Čo by si chcel odkázať všetkým divadelníkom na Slovensku? Že nie. Hrajú divadlo? Aby hrali nejaké divadlo. A nebuďte doma, nesete doma, hrajte divadlo. Miško, ako sa ti páči v Prahe? Dobre. Čo sa tu najviac oslovilo? Karlov most. Ty sa ti páči Karlov most? Aj mne. Aj divadlo, kde sme boli, aj to bolo, kde sme boli. Aj hotel bol dobrý. Hotel bol dobrý. Metri sa... Ne, v Bratislave nie. Hej, ti sa to hýbe, nevadí, ti to hýbe, hej. Šup, chlapci. Super, ahojte. Čau. A Vaďo!